Město Litoměřice pořádá další veřejnou diskuzi, tentokrát na téma revitalizace městské tržnice. Proběhne ve středu 4. listopadu v sále Gotického hradu a všichni jsou na ní srdečně zváni. Diskutovat o tom, jak by měla tržnice v budoucnu vypadat a co by měla veřejnosti nabídnout, budete moci se zástupci města i s architekty.